Házeli v oleji. Házeli v oleji. To není benzín tohle. To je vyšel benzín. To je správně, tady přitačný správně, a to je skvělý, to je benzín, správně. Protože on tam má číslo, vlastně to má špatně. To je složení. Tak já mám tady víkend taky, tak to taky odmachil. No, já si myslím, že právě tenhle ten olej často nebude moc spouštět, víš. Tak to je první. Nebo to někam říct jako mimo. To. No. Ještě tadyhle tohle. Tak já jdu teda to přeslávat. Trocha benzínu, prosím tě, čistýho.